V tomto videu bych vám rád představil svůj nový plně automatický softstarter. Když jsem minule natáčel video o softstarteru, tak tam byl ten hlavní problém, že bylo potřeba softstarter zabudovat mezi vypínač a motor, a tím pádem, když máte třeba takovou flexu, tak byste museli zabudovat do těla flexy, aby bylo jak to mezi tímto vypínačem a tímto motorem na dráze. A za prvé se tam nevejde, za druhé tím přijde to záruku. Takže já jsem se zamyslel a vymyslel jsem tento plně automatický předřadný softstarter. Funguje tak, že já tady zapojím elektrospotřebič a ten je výchozí zapojený přes odpor. Tím pádem, kdybych já teďka tu flexu zapnul, tak ona sebne přes odpor a zásuvka detekuje nějaký odběr proudu a po časové prodlevě ten odpor přemostí. V okamžiku, kdy já flexu vypnu, tak se to přemostění odstraní, zase to bude přes odpor a v okamžiku, kdy já tu flexu opět zapnu, tak zase se zařídí nějaký start. Tohle je tedy zařízení, které můžete naprosto neinvazivně přidat k jakémukoliv spotřebiči a ono vám zajistí jeho měkký start. Takže zbytek dnešního videa bude o výrobě tohoto zařízení a bude zde podrobný návod, jak vyrobit plošný spoj metodou na žehlování. Zde se díváte na přípravu elektroinstalační krabice, kde já jsem si v programu AutoCAD vyrobil šablonu, která je v reálných velikostech a mám zde nakreslené jednotlivé součástky, které na krabici budu umisťovat. Tuto šablonu jsem si následně vytiskl na samolepící papír a nalepil na tuto elektroinstalační krabici. Pak jsem si převrtal jednotlivé otvory a pak jsem je zvětšoval do požadovaných rozměrů. Na otvor pro kulatý přepínač jsem použil stromeček a na otvor pro zásuvku jsem použil vykružovák. Pro výrobu otvoru pro hlavní vypínač jsem zvolil poměrně primitivní metodu, a si jistotu, že jsem si otvor obtáhl přibližně 50 dírama a ty jsem následně prořízl zalamovacím nožem mezi sebou. Tento způsob je sice poměrně pracný, ale dokážete s ním vytvořit v podstatě jakýkoliv tvar s minimem nářadí. Následně jsem zuby vznikl vrtáním začistil a vznikl mě hranatý otvor přesně o velikosti, kterou jsem potřeboval. Poté jsem mohl konečně nálepku strhnout a následně jsem ještě trošku začistil hrany zalamovacím nožem. Konečně jsem mohl zatvaknout první kolíbkový spínač a našroubovat zásuvku. Tuto část výroby mám nejraději, protože je zde vidět maximální progres při minimální náročnosti prováděných úkonů. Použil jsem šrouby typu M4 se zapuštěnou hlavou, pro které je zásuvka určena. Z druhé strany jsem použil odpovídající podložky a samosvorné matice. Následně jsem na matice nasadil ořech a šrouby utahoval. A největší ukazatel kvality zpracování je vsazení kolebkového spínače. Desku plošného spoje jsem zbavil povrchové masnoty a oxidace s použitím drátěnky. Je důležité minimálně tlačit a vyvinout maximum pohybu. Očištěnou desku jsem přiložil na předlohu vytištěnou na lesklý papír na laserové tiskárně. Přebytečný papír jsem odřízl a kraj zahnul podél desky. Vůči desce jsem papír zafixoval kapsonovou žárovzdornou páskou. A poté jsem s trošku silnějším přítlakem na maximální teplotu přežihloval desku asi 5 minut. Desku je dobré občas posunout, aby se žehlící pírko nepřehřálo a nezačalo se pálit. Vnější lesklou vrstvu papíru jsem porušil drátěnkou, aby se papír snáze rozmáčel. Poté jsem desku asi na 3 hodiny umístil do studené vody, aby se papír pořádně rozmočil a bylo tak možné odtrhat. Rozmočení způsobí, že se papír rozloží na více vrstev, které pak jdou strhávat individuálně. Dávejte si pozor, abyste se holýma rukama nedotýkali mědi, což by mohlo vést k nerovnoměrnému vyleptání. Dále je potřeba proškrábnout všechny náznaky otvoru, aby se dobře vyleptaly a pak vám při vrtání vedli vrták. Zbytky papíru nalepená přímo na ingousových cestách ničemu nevadí a můžete tam nechat. Poté jsem lihovou fixou opravil chybně nanesené plochy a můžeme se dát do leptání. Po vyleptání vypadala deska jak takto a já zde teďka plastovou kartou odstraním zbytky papíru. K leptání používám roztok chloridu železitého, který hodně barví. Následně jsem opět použil svoji oblíbenou drátěnku a za stálého polévání vodou jsem odstranil zbytky ingoustu. Poté jsem desku ošetřil kalfunou rozpuštěnou v izopropilu, aby mě nezoxidovala, než se dostanu k jejímu pájení. Tady už se díváme na vrtání, kde já jsem si všechny díry provrtal vrtákem o průměru 0,8 mm a následně jsem některé z nich zvětšil na 1,5 mm pro součástky, které mají tlustší vývody. Použil jsem HSS vrtáky z Lidlu, které mě za tu cenu překvapily velmi vysokou ostrostí a kvalitou. Teď tedy zvětšuju otvory pro některé výkonové diody a rezistory na průměr 1,5 mm. A tady už používám vrták o průměru 4 mm a vytvářím zde díry pro šroubové terminály. Jako první jsem osadil drátové propojky, které jsou nejnižší, a pak jsem postupoval čím dál vyšším a vyšším součástkám. Z injekční stříkačky zde nanáším kalafonu rozpuštěnou v izopropilu, která takto vytvořila hustou pastu, a tato pasta je velmi chemicky neagresivní, a tím pádem, když ji tam trošku zapomenete, tak vám nerozleptá plošné spoje. Tak slaboproudý součástky mám osazený, a teď už přijde ta čistá radost, a to je osazení těch velkých součástek. Tady už osazuju čtveřici výkonových diod, které budou sloužit jako bočník. Opět nanáším pájecí pastu, a diody jsem do plošného spoje zapájil.
Vodiče jsou tlusté, což pání komplikuje, protože se musí důkladně prohřát. Zde už dávám paralelně dva 20W rezistory od značky Royal Ohms. Bylo mi řečeno, že jsou mnohem kvalitnější než rezistory, které kupujete například na AliExpressu nebo u Modrého slona. Tak vážení přátelé, já jsem tu desku vyrobil přesně pro to druhé relé, než jsem potřeboval, to znamená pro to 12V, místo toho 24V. Naštěstí řešení nebude složité, protože tady vlastně ty vývody cívky mě tam pasujou a ty vývody kontaktu jsou stejně přes ty fastony, takže já tady takto nějak ukotvím to relé a pak si tady svedu ty fastony tady dolů. Takže tím pádem tuto díru potřebuju tady. Posunutí díry nebyl takový problém, a napasoval jsem zde i relé, které jsem původně zamýšlel. Desku mám hotovou, ty silové cesty jsem ještě podcínoval, aby byly silnější takto. Pak tady mám vstupní a výstupní šrouby. A relé jsem teda musel vyřešit takto. A tady ten jeden kontakt je teda připojený ještě v desce. Tady už instaluju rezistory k přepínači, který bude ovlivňovat minimální prahovou hodnotu proudu, na který bude software reagovat. Takže když máte například nářadí, ve kterém je odrušovací kondenzátor, tak tento jako zátěž badat nebude, a až se zapne motor nářadí, tak už to jako zátěž badat bude. Samozřejmě použiju smršťovací užírku, aby se kontaktu nedalo dotknout, a na prostřední vývod připojím faston. A protože zvyk je železná košile, tak se mi tentokrát do vypínače připojil hnědé vodiče a tím se na budoucího kubu nastražilo velmi rafinovanou past. Tak a nastal čas tuto krásnou desku umístit do této ještě krásnější krabičky. Tady pak dám pojistkový domeček a tady se to pak přiklopí touto částí. Já už tady mám nějakou, řekněme, přípravu pro finální zapojení. Díváte se na toto vrabčí hnízdo. A tady už mám vlastně nalisované fastony, které půjdou do kolebkového spínače. Následně z kolebkového spínače půjdou do pojistky a přes pojistku do vstupu desky softstartéru. Pak tady mám přepínač, který má nastavit ignoranci, tedy minimální proud, na který softstartér ještě nebude reagovat a od kterého začne reagovat. A tady během kompletace této desky už můžete vidět, jak jsem se chytil do pasti a jak jsem skutečně hnědý vodič z vypínače připojil na fázi, přestože patřil na nulák. Naštěstí mám ve zvyku si maximum parametrů svých nových výrobků změřit multimetrem. A díky tomu jsem závodu odhalil ještě před zapojením do sítě a nic se nestalo. Nevalný estetický dojem z kabláže, připomínající spíše vrabčí hnízdo, jsem se pokusil zachránit několika stahovacími pásky. V tuto chvíli mám softstarter zapojený, tady je takto hlavní přívod do vypínače, tady je pak odvod do zásuvky a zemnící vodič je samozřejmě nejdelší. Já bych vám chtěl moc poděkovat za zhlédnutí tohoto videa a proč už mám v tuto chvíli natočené přes 2 hodiny materiálu, tak vysvětlení schématu zapojení necháme na příští týden. Přesto věřím, že vám video něco přineslo a vy budete tak vědět, jak vyrábět plošné spoje pomocí metody nažehlování.